Další je Martin Habada. Dáme čeká na velkém rádiusu. Krásně barevný kolo. Nádherný no-speak food jam na velkým. Parádní transferu, obří air přes pinu. Veliká čistá věžka přes Bohoraj nabírá rychlost na velký rádius. Wow, podán je air, potles topce. Krásně čistě protažený kondor přes celý fanbox. To je Martin Habada, 15 let. Pořádná rychlost, truck driver na čistotu do dopadu přes celý fanbox. Martin Habada nám tady ukazuje parádní kousky. Artcom BMX Cup rok 2015, kategorie junioři. Tak pojď, Martine, dneska jsi jsi v pohodě? Martina tady nepříjemně spadnul, doufám, že v pohodě, už tam běží Radek.